Kujer už není můj kamarád. Co budeme dělat? Já si udělám svoji vlastní sérii Dungeon Defenders. Přesně tak, už nikdy se s tebou nebudu bavit. Takže čau lidi, moje jméno je Típek a se mnou je tady Kujar 3. Dobrý ranní večer odpoledne. A tohle to je, jak můžete vidět, Dungeon Defenders. Já si myslím, že diváci už tady tuhle hru s náma ani neočekávali, no. Ale my jsme se prostě... Típek se probudil. Ano, Típek se probudil a já jsem zase tady zase. Kujar prostě pokračuje v tom, co dělá normálně. Ano, takže Típek se probudil z hlubokého spánku dotařením. Lol, a tak jsi byl na tvý hlavě. You don't say. Ale on jako na ní blbě balancuje. Ne, ty tancuješ na mojí hlavě. Počkej. Aha, ale to je klouzavka. To jsou taneční pózy, tohle tvoje. Tady víla, to je bitch prostě úplně. Ne, není, to tvůj ptáček je ču. Můj ptáček je nejlepší. No nic, a my, jak si pamatujete, tak jsme naposled točili jakoby normální klasický příběh, prostě klasický mise, co jsou v základním Dungeon Defenders. Mhm. To jsme dohráli. A respektive mi už před hodně hrozně dlouhou dobou mi jeden fanoušek věnoval i vlastně datadisky v podstatě, takže mám další mise, tak je teďka, po dlouhé době plánujeme natočit, což teda se jde do toho. No tak to je tak všechno, takže prostě jdeme pařit. Prostě se vracíme ke starým kořenům. Přesně tak, přesně tak. Protože Dungeon Defenders byla vlastně první hra, kterou jsme spolu vůbec natáčeli na Kimbernautech. No to je pravda, no? To byla první multiplayerová, kterou jsme točili, to ano. Ano. A jaký si dáme, jakou si dáme obtížnost? Normál. Normál? Jo, tam je to docela těžký. Normál neexistuje tady médium. Já ne, tam... No jak neznát, vidíte jak neznát Dungeon Defenders. Já jsem dlouho nehrál Dungeon Defenders. On se vyblouvá, on hraje každý den jinak. Jo, ale já hraju na hardcore, víš? Jo, jasně. No. Takže jdeme na to, jaká ukázka. To si nečekal, co? Ne, to tam nech. A to jsem nečekal, že i v téhle, to bude nějaká hustá ukázka, počkej. Mám číst i ty anglické titulky, Nev Champions. Vyprdni se na to. Tak jako můj... Achievement, ale mluvili tam o achievement, tak budeme mít. A ty jme of peace and prosperity spreads and our... Hele, prst. Prst. Jak čumí ten Squire prostě. No, ale tak já bych taky čuměl na Harryho Pottera. Úplně špulí tváře prostě. No, Andreska, viď? Se ti líbí? No, taková prostě hezká. Taký zelený oči a žlutý vlasy. No, to je divný nos. Jí stojí ten nos. Ale ten Squire prostě. Ten nos se nezdá, hele. Ale vlastně ten Squire, koukej se na ně prostě, co to je, no, tak já bych taky čuměl, jako kdyby si přednul objevil mráček s obrázkama. Jo, no. Tak to je bublina, víš co, když na něčím přemýšlíš, tak ve filmu se na... To je fakt, no. A Monk to jsem já, ale jsem plešatej, no tak. Ty seš co vlastně, jako, ty kozy tam, dreska. To je co? Ale ber potaz její tak 13. Já bych tady tenhle splej dal od 18, protože tohle to je jako už moc. Ne, to je furt pro děti. Víš jo? Ano. To by musela být máma všech od 18. To je pravda. No, vidíš to. A teď jsme se dostali do lesa, do nějakého hezkého. Jú, tady je to krásný. Tady se snad ani nemá cenu bojovat, tak je to tu hezký. No, přesně tak, hele, tady nic nestavíš, tady se jenom koukáš. Tady místo jako hnusných monster chodí jenom přátelský monstra, který se s tebou budou povídat a budeš s nima žít navždy. Ano, přesně tak. Každopádně já si jdu vzít tohle, aby jsme mohli mít nějakou obranu. Fuj, jaká hnusná zbraň prostě. To je úžasná zbraň. Aby bychom to myslíš nedali s našima zbraní. Ne, koukni, ani nápad. Jenže my nemáme žádný obranný věže. Jo, my nemáme vlastně toho. Mm-hmm. Jo, to jsme vlastně také vždycky takhle. No, přesně tak. Vždycky jsem si jo, musel vzít. No, tohle. Takže já jakože jsem úplně mimo teďka, abych ti pravdu. Tak se podívej na mapu, hele, aby si viděl, co to ale tady. Ale tak já budu dávat
Jo, já musím sbírat nějaký ty, že jo, peníze, abych mohl stavět. Já už jsem zapomněl, jak se Dungeon Defenders ovládá, pomůžeš mi, když tak, že jo? No, já vždycky jsem zbírat, abych ti pomohl s Dungeon Defenders. Ty máš přece nahráno 396 hodin Dungeon Defenders. No, už přes 1000, jak do tě to skoro. No, mám, právě, já jsem si myslel vždycky. Ne, vlastně, ty si to pleteš, já to tam schválně dávám, jako vždycky, že zapínám do toho a potom tady zapnu hnedka Dungeon Defender. Jo, jasný, jo, to je o tom, jo. A prostě chápeš, já každý den hraju Dungeon Defender. Já tady chodím zmatený po mapě a nic nedělám, dobře, tak pojďme začít hrát. Počkej, máme, jo, dobrý, ještě jsem si myslel, že tady máme ten časovač, nemáme. Jsem rychlejší. Tak, mám na začátku. Táhni. Dávat ty elektrický aury. Zatím nic nedávej. Ano, tak dí. Zatím jsi odproštěn od všeho, od veškeré nemovitosti. Ale nevadí, že jsem ti tady vyžral pár čestek jako pomal. Co jsi za dětka? Od toho si můžeš brát potom věci. Jú. Ale zatím já když tak budu krást všechny ty věci, ty žádný nepotřebuješ. Ale víš, že tady je hřbitov a tady je zapíchlá lopata. Ano. Tam si na tebe čeká už hrobník. Jaj. No, on je takový hodný, víš, že tam na tebe čeká. Počkej, takže mám něco stavit, nebo jo? Zatím ne. Aha. A co jsou takový ty symboly nahoře, jakoby, co mám na obrazovce? Taký ty hezký. No. To je kolik máš těch shardů už. Aha, dobře, to chápu. Já. To je dobře, že to chápeš, protože... Já fakt jako tomuhle rozumím, já to hraju každý den, takže... To je celkem důležitá část tohohle DLCčka totiž. No. Jú, to se mám na tebe jenom dívat? Ano. Tak to je krásný. Já už jsem ale zapomněl, co se tady staví, takže doufám, že to stavím správně všechno. A doufám, že ne. A nějaká sranda. Ty jsi nějakou jeden. Teď máš 70, to musíme dát jak nic, ne? No ale to je 70, ale špatně vytuněná, to už jsem říkal vždycky. Ale... Rozumíš, ona nemá žádný gear, tady nebudou na tom žádný ty vůbec staty. Ty jsi noob prostě, ty to neumíš vůbec rád. Tak já si můžu vytáhnout lepší, ale to by bylo zase moc OP. Ne, to by bylo moc OP. Teď žádnou lepší nemáš. A o co? O co? Nemáš prostě. O co? Vytáhneš tam nějakou ještě, nemáš, nech to, nedělej. Počkej, já tě zabiju potom s tím v PvPčku až. Jo, v PvPčku, když jsem tě přece porazil. No ale počkej, když tady machruješ, že nemám lepší postavu, tak se potom podíváme. A já jsem, když jsme to potom nemohli zveřejnit, protože se to nějak blbě natočilo. Ne, ty jsi tam prohrál a strašně si mě prosil tenkrát, abych jo, to... Jo, jasně. Ty jsi mě tak prosil, abych to nezveřejňoval, tak jsem teda nakonec nemohl udělat nic jiného, než jistě, fakt to nezveřejnit. No. Vždyť jsem tě rozdětil jak malý děcko, prosím. No, přesně, ty jo, úplně to všichni víme teďkonc. To je škoda, že to ty diváci neviděli. No ani neuvidí, protože ty jsi nechtěl. Zvláštní Gčko, prosím tě, hrajem. Jinak zapomněli jsme vám říct, že to natáčíme oba a každý na kanál. Prosím. Ano, každý na kanál. Každý na kanál YouTube, prosím vás, ne jakože na stream, jeden na stream.cz a druhý na YouTube, nebo jeden na Pornhub a potom druhý. Ale je kombat prase, takže. Ano. A můj ptáček střílí. Ne, tvůj ptáček neumí právě, že nic, měl bys. Jinak já dávám na jeden hit jinak. Ne, na 10 hitů. Já fakt jakože mám opět DMG jakože. A já tohle z toho nezabiju, protože on je resist proti ohni. Tak pojď. Já ti jdu half note. Ne, to je dobrý, on dojde k mému jako obranám. Jako já ty velký obry dávám na dva hity, jestli tě to zajímá. Já taky. Prečo? Protože mám lepší zbraň než ty, o něco. No tak to nemáš, já ji mám, učím jak je OP ta moje. Já jenom jdu a prostě dva seky a konec. Prostě. No a já tři seky. No, vidíš, takže... Ne, já jdu... jeden, na ty malý bobry jeden. No tak na ty malý bobry taky, ale na tady ty dva. A na Justina Biebera jenom půl. Prostě nerozumíš tady tým, že? Ale ty nerozumíš vůbec systému hry. Já jasně, nechápeš podstatu této hry. Ani trošku. Ježíš, tady se ti to úplně hroutí celá obrana. Ale blbost. Moje obrana se nehroutí nikdy. Cože, tady je 12 vejvek? A my jsme ano, no my už jsme v pátý. My jsme... To jsme pro docela. Ne, my jenom cheatujeme trošku. A jenom manko. Ale to si nikdo nevšim, takže je to dobrý. To ani nikdo nemohl vědět, protože to jsou tak tajný cheaty, že prostě. Co když někdo nezná Dungeon Defenders, co se na nás dívá? Tak si běžte podívat na předchozí díly, je to jednoduchý. Jo no přesně, a to jsou jenom na tvém kanálu. To jsou jenom na mém, no. No to je noob prostě, úplně mimo. Takže tohle je promoce pro můj kanál, zase tohle je krásný. Ježiš, to zase abych mu dával do popisku odkaz. To je strašný, ježišmar, co budeš dělat? Dělej, build prase jenom pro tebe. Build prase jenom pro mě, takže já se musím zase přehodit postavu. A dám si tu lepší, abys neřekl. Jinak, jakže se tady ten Datadex jmenuje? Tohle je, prosím tě,
jak se to jmenuje? Ne, Quest for the Lost Eternia Shards, teď jsem si vzpomněl. Jo, abych věděl, jak to pojmenu, ty mi ještě potom řekneš přesně, až to budu pojmenovávat na YouTube. Ale prostě jenom Dungeon Defenders, český. Ne, je, to není český. Díl 12. Maďarský. No tak maďarsky, jak chceš, no. A je to 12. díl. Fuj, jaký poník prostě! No jo, ale tohle je ta moje nejlepší postava, víš? Ty jsi machroval, že nemám, tak nemám, no. Ježíš, a co je na ní tak dobrýho? Jo, staty, podívej se na moje staty, podívej se na moje brnění. Ne. Já klidně ukážu jako na kameru. Jako diváci se potom rádi určitě podívají. Diváci to nezajímají. Ne, ty nezajímá moje postava ani trošku. Přesně tak. O, to je hezká zbraň, ale není pro ale tebe. Ale zase není hezká ta, kterou máš, není vidět nic. Ale co dostanu od dědečka Hříbečka? A já bych si taky mohl něco, já jsem úplně zbytečnej tady. Od dědečka Hříbečka jsem dostal kisí. Jo. Mhm, on to řekl. On je takovej hodnej, víš, ne jako ty. Kafe? Ne, kisí. Jako pusinky, rozumíš? Jako kiss? Já dostávám pusinky od dědečka Hříbečka. Aha, tak to ti přeju jako že GLHF. Tím se jen tak někdo pochlubit nemůže náhodou. To jo, no. To můžeš fakt jenom ty. Hele, já jdu něco stavit prostě, já to budu stavit for fun, ty aury. Ty sviňáku, ty už si pustil časovač, rozumíš tomu, proč jsi to udělal? Protože... Ne, to jako já to ne... To je report, to je na report. Ne. Já to jinak nevidím prostě, teď. Hele, co se staví s tou elektrickou aurou dohromady, jsi říkal? Slow aura. A to je jaká, to je ta první? To je zelená. Takže ta předposlední? Ta poposlední. Počkej. Strange Drain Aura? Ano, asi tak. Ne, Strange Drain, to je Ensnare. Aha, takže ta první. Jsem to říkal, ty, sáptila. Ale ne, si neříkal. Nikdo... Všichni ví, že si nic neříkal, já nevím, proč lžeš, když to všichni slyšej. Jasně, dobře. Hele, k čemu je Healing Aura? K tomu, aby tě to healovalo. Nečekaně. Ale lidi mě vůbec nic neubírají, tak proč bych to potřeboval? Tehnus, teď jsi mi se vybral všechnu manu, co jsem tady měl nastřádanou, celou životní já moje jsem úspory. Ty, ještě něco svedeš na mě a já, ten report tam je připravený. To byly moje celoživotní úspory. Jistě, stěžuj se. Prdím ti na to, pouštím další vlnu, kombat prase. Ne, já stavím. Ne, to máš za to prostě, že jsi mi ukradl celoživotní úspory. Já se tady teďka budu koukat, jak je ta aura. Za který si potom stavíš blbosti. Jenže než... Koukni se na tu krásnou auru. Oni než se k ní dostanou, taky zabije moje věž. Ta nemá takovej range. A o co? No nemá. O co? Já jsem tam postavil věž za tu moji nejlepší frajerku. Tak ale když stavíš OP věže... To ne, ty přece, já nemám přece lepší postavu. No nemáš! No nemám, tak vidíš, tak proč si stěžuješ, bum, kurňa, pomoc, au, moje prdelka. Tak to tady jenom můžu stát a koukat si, jak umíraj, ne, že? Ne, to nemůžeš. A jako, já budu jenom luxovat vlastně. No vlastně ty můžeš luxovat a já se na tebe můžu jenom dívat. Ne, ty se budeš dívat se mnou, ale... Level up! Co? Level up. Cože, jak to? Ano. A proč já mám teprve 36 a ty už máš 39? No, protože to neumíš hrát. Teď se to potvrdilo všechno teprve. Jo, dobře, je... Kujer už není můj kamarád. Co budeme dělat? Já si udělám svoji vlastní sérii Dungeon Defenders. Přesně tak, už nikdy se s tebou nebudu bavit. Hej, proč tady ta věž střílí sama a ty ostatní se na ně jenom dívají, jak střílí a... Protože ta jedna věž má největší range. Ne, nezajímá mě to. Ale ty nemachruj! Já... Jak se... Aha, shiftem se dává mapa, to si nevěděl. No to jsem, ty brďo. To jsou novinky. Ale jak se označuje jakoby, že kam máš třeba jít, jak jsme to dělali? Fuck. Jak označuje kam máš jít? Jo, Včkem, Cčkem. Ale nechoď sem, jo, to se mi... Já tam jdu. Ne! Jo, musím se podívat, co chceš. No já jsem nechtít sebrat zbraň, kterou jsem tě chtěl navrhnout, jestli ji nechceš. No tak tu nechci. Tak ne. Když už jsi sebral ty, tak tu nechce nikdo už potom. Jo, dobře, Skype je poslední konverzace na Skypeu s tebou, končím. To je hnus. No to není hnus, no to počkej, krása. Počkej, až budu mít nějaký předmět v dotě, který ty budeš chtít, to se potom zase jo, rád budeš bavit. No to vůbec nehraješ, tak určitě budeš mít nějaký item, který budu chtít. O co? Ne! Jo! Ne! Jo, kurňa!
A tady jsou samý blbosti, já potřebuji Aramun. Já tě sejmu. Gl. Gl, hf, bb. Sf. Ne, to už neznám. Sfgame.cz. Já jdu stavět aury. To co je tady za auru hnusnou, velkou, černou? Líbí se ti moje auru? To už postavili černoši, ne, tady to. No. To už není možný potom. Já nemám černý omonka, ale jde udělat, ne? Jde udělat, no. Dokonce si ho můžeš upravit, aby byl černý. A to je děda Petit. Děda Petit? On mi dal heal. No. On ti dá, ne, on ti nedá, jo, on ti možná dá heal a dá ti penízky a dá ti, víš, co ti ještě dá? Rusko. Možná nějaký předmět, když se budeš snažit a pohladíš ho dobře. Fuj, tady ta zbraň je tak hnusná, že bych si nikdy nevzal. Ne, to je úplně úžasné. Kisí, kisí. Dobře. Ale po tady tý wavece už budu mít nový level, takže... Ne, to nebudeš. Budu... No, to budu. To já budu mít taky, ne, ale... Ne. Jo. Ne. Já už budu mít dva nový levely po tady tý wavece. Líbí se ti moje aura. Ne, fuj. Ty jsou pěkný. Budem tady jenom stát a dívat se? Ne, já se nebudu jenom dívat, já tady budu. Jdej nahoru. Já něco dělám, víš, já něco dělám pro tuhle tu hru. Jo, jasně, ty něco děláš, dobře. Dobře, koukni se na moje aury a pak něco říkej, když dávají OP damage. No, a kdyby tady nebyly tvoje aury, tak jsme, teda kdyby tady nebyly moje věže, tak jsme úplně v hajzlu. Ne, správně jsi to dělal. Ne. To není vůbec žádná pravda. Ty jsi... nějaký pavouk jsem nám skočil. No, mám pavouky, si dávej pozor. Počkej, to jako lezou tady po stromech pavouci? No, po stromech a po zemi. Jsou ninjové. Takže nesmíš chodit na stromy u štípku. Dobrý den, kujare. Ne, co ty, proč jsi tady, když jsem tady já? Já, to je americký přizvuk. Ne, to není vůbec Amerika, tohle to je... Americký přizvuk, prostě. To je pavoučí S. To se prostě musíš naučit, jo, americký přizvuk. No, to se nenaučím, to chceš po mně moc. Level up is avi abla. Ne, tak přesně mi. Tady je ogr! Ty jsi nezabil ogra, musel jsem ho zabít já. Ne, to je můj ogr, nech mi ho. Já vůbec ne, já už jsem ho zabil. Ale ty pavouci nám tady ničí enchant. Ne, a mě ničí všechno. Jenže pavouci neníčí enchanty, víš, oni jenom ničí obrany. A jsou sakra annoying, protože tě zpomalujou a zpomalujou i věže. Proč? Protože umí střílet web. A já nechci. Víš, oni vystřelí internet celý na tebe. Já nechci. Ale to je nezajímá pavouky, jako jestli chceš nebo ne. No ale mě to zajímá. No takže tebe. Pavouci... Jako mě to je úplně jedno. Ale pavouci si odhlasovali, že je to nezajímá. S tím už nic neuděláš. I don't care. No a oni taky ne. Co s tím uděláš, no? Ale jak si zlepším level? Level se zlepšíš až teď. Aha, už mi to naběhlo. Takže asi Durmage si zlepším. No to je moc už. Čili nemám si zlepšovat Durmage? Já nevím, co jsi si zlepšoval. No Durmage. Durmage. Já jsem Damage Monk. Mm, ty máš vlastně tu durability na vysoko, že jo? No já to nehraju na moje jakoby druhý tlačítko myši, kde střílím ty blbosti. To nemám zlepšený skoro vůbec nic, ale já to hraju hlavně na damage z té zbraně. A taky koukám, že nemáš zlepšený skoro vůbec nic v aurách. Jak to? Tohle to je moje postava všech postav, to je nejlepší moje postava, hej, to je úplně Monk, jo. The forever the best. To je slavná postava, viď? Ani to je dobře rozhraná postava, ne? Ne. Dobře, ještě víc mě nasledujte. já dostanu žalobu od típka, až po tohle dotočíme. No, já už jsem skončil. Já už prostě jenom do toho soudu se potkáme naposled a pak už to je konec. Ano. Pak už jenom nasolí těch pár milionů, co mi dluží. Pak už nebude žádný típek and queer, ale jenom queer a jenom típek. Ne, queer už nebude vůbec prostě. Ten se ruší právě, že? To už tohle vysílání televizní se ruší, říkáš. To prostě ty vůbec, ty jsi úplně mimo prostě. Já víš, co budu potom dělat? Masturbating? Ne, já budu brečet. A ty to budeš mít, na svědomí. No, mě začalo. Já budu z toho happy, takže... Ty s tím umíš jak žít, jakože kvůli tobě někdo brečí, jo? Jo, přesně tak. To je hnus. Fuj, tady byl ten ninja, který, to si pamatuju, to byl nejnovější ten, z kterýho jsem se divil, hrozně jaký to borec, ale... Ježiš, ninja, ty to je základní postava. Ty furt si zkoušíš, že tady tu hru umíš líp než já, ale nejde ti to! No, ale já to umím líp než ty. Ne, nejde ti to! Pokolikátý vidíš tuhle mapu? Co? Pokolikátý vidíš tuhle mapu? Tuhle hru? Tuhle mapu.
To sem nepatří, protože já jsem ještě tady tu mapu jako neměl šanci vyzkoušet. No, do kolikátýho levelu se hraje mapa tady, když hraj survival? No, jako hodně. No, hodně kolik? No dost prostě! Do kolika se hraje normální survival? No já tady nebudu bavit s dubama, který prostě neví, kolik to je, jako. A já to vím, kolik to je. No nevíš, kdybys to věděl, tak se mě na to neptáš. Já to klidně tady teď napíšu na screen. Ne, já to nechci vůbec, ty tvoje lži nikoho nezajímá. Jak jsi dovolil zdechat, jako? Tak jako já jsem musel, jako. Jako jak jsi dovolil povzdychnout prostě tady. To si na mě jeden zlob, že jsem si jako povzdych. To se musí jako občas. To ne. No jo? Jako... Jako to bylo sepsaný prezidentem Spojených států, že občas si povzdychnout musíš. No vidíš to, je to tady. To je česnek s omáčkou. Dal bych si něco kýmnout. No můžeš si dát česnek s omáčkou, hele level up. WTF? A já už mám level 38. Já mám nový level za tady tu waveku. No já taky. Hej, a jak to, že nemám nic do aurách, jako kde to vidíš? No, protože vidím ty aury, ne, jak jsou malé. Aury to jsou defenses, ne? No, samozřejmě. A abilities? To už nic není. A ty bys si... A defenses, kdy tam mám dost, mám 30, 20, 40, 4 a 17. TOLIK! ty jsi prostě kamarád, to je hrozný. Já vím, no. Tak už mě znáš, ne? Už jsi se natočil pár těch dílů. Ještě nemám takový level, tak jak můžu být nějaký megastaty u nich. A tak můžeš. Ale ne, ty! Prostě nechápeš tuhle hru, prosím. No tak já vím, já už se přiznám, že tu hru jsem... jaká epic zbraň, lol! No, úplně na hovno. No tak to je... No tady je stejná, jakou mám já, a machruje, že je lepší, ale není. To je horší než trolí Groot, ten umí jenom šachy. Co? No. To nepochopíš, ale já to pochopím a to je důležitý a potom taky pár lidí to ještě pochopí a... Nepochopí to nikdo. Ne, o co? To je jenom tvoje logika. O co? Úplně mimo. O co? Uvidíme ty komentáře jako, že to je jedno. O komentáře. Na ty se umím vymluvit každej. Ty komentáře tam budou určitě. No budou, jako já jsem si tím... Já si ale tam jako očekávám, no. No, prostě. Jako jestli tam nebudou, tak konec, jako končíme. Jako končíme oba dva prostě. Jak mluví za mě najednou. No tak jako z tvé mluvící mluvení, to bylo vyslyšet. No, jo, dobře, tak to jo. Počkej, my už jedeme devátou vlnu. Ne, co je, to se ti zdá. To kdo za to může, jako? Rusko. Rus, tak jo. Souhlasím se mnou. Jo, souhlasím to, jako, tady se nedá ani dělat nic jiného, než souhlasit. To se prostě nedá nesouhlasit. A tady ten Rus mě chce znásilnit. Ježiš, pavouk. Ne, znásilňovač. Znásilňovací pavouk? Mhm. Tak to je příjemné. Potřebuji lepší zbraň. No já jsem ti možná jednu vzal nechtěně, ne, ale fakt nechtěně. Ne jako lepší, ale ona je dobrá, ale když má někdo rezist proti ohni, tak jsem v hajzlu. No já jakože ohýnek je jako pěkná vlastnost. No ne, tady je Ogra, je jenom můj. Jak to, že máš zase ograty a ne já? To jsem si myslím hádali i dřív, že furt máš ograty. No a co? Teď mě taky patří ogři, že jo? Ogři jsou pro pravý bojovníky, ne pro dámičky. Jistě. Ogr takový lehký hrdina, on tady z toho dělá. Jaký hrdina, prej? Tak boss, nebo já nevím. Mini boss. Jak se to tady snaží bránit a vůbec mu to nejde, prostě. Ty normálně nedáváš pozor nikde. Já... Co? Ty nedáváš pozor a teď už nám útočí na krystal. Fuj, já jsem v pavučině. WTF? Rusko? Tady je ogr a on si stěžuje, že nemá ogra a přitom tady nechává jednoho ničit celou obranu. Já jsem dobře, umřel. Rage quit, konec, končím. Já jsem umřel. Já už na tady to prdím, prostě típek. Já jsem ale umřel. To mě nezajímá, jestli umřel. Ale počkej, jak jsem mohl umřít. Ty ses tady pral, že nemáš ogry a když si ho mohl mít, tak to prostě nechá projít. Počkej, on nám zničil jako obranu. Ano. No jasně. No fakt! Ne, jak mohl projít tady ma... Fuck! Ty vydávají nějaký velký damage! Já ti říkal, že tohle není už easy. Já to beru jakože pohodička, že si tady budu běhat jak chci. A to je teprve devátá vlna z 12 a pak nás čeká ještě boss. Hele, a to...
Víš co, ne? Ne. Co ztratíš, když umřeš? Nic. Prostě úplně jenom seš prostě borec, když umřeš. Ne, že seš borec, ale prostě přijdeš o pár sekund v boji. No takže jako tě všichni uznávají jako borce. Ne. To je právě úplně naopak. Všichni tě uznávají jako největší nulu. Ne. Nevidíš, že to zase nechápeš. Je tady lítá motýlek. Motýlek? Ty jsi ho neviděl, on byl tak krásný přitom. Motýlek, ty vole. No a byl tady. Všichni ho mohli vidět. Vave 10, vave 10. No a taky poslední vave. Jestli se nebudeš snažit. Těch 12. No, budeš se snažit, ti říkám. Ty chceš mě nasrat prostě. Já ti říkám, že se budu... Za každou cenu, jo? Dobře, dobře. Kde tady report v týhle, že? Není, máš tady jenom kick player. No tak to je potom, to nevadí. To já přijímám taky. Oh, jaká epic. Teď epic. Akorát jsou na ní minusový staty proti ohni a to já. Ale chceš. Jenom o tom ještě nevíš, že to chceš. Ne, to je krep všechno. Musíš se s tím smířit. Začni se s tím smířovat, sakra. Já jdu luxovat. Ne. A kdo tady dělá všechno tu těžkou práci? Já, sakra. Těžkou práci tady jenom chodíš a koukáš se a prostě koukáš tady na okolí, jak je to tady krásný. To není žádná pravda. Je to pravda. Level up. Koukáš, a tady na té stromě rostou nějaký stromový houby prostě. Jinak víš, že tady je dole řeka? Ano. A víš, že do ní nemůžeš skočit? Ano. Proč? Protože je to mimo mapu. A když je to vidět, takže je to v mapě. Ne, je to mimo mapu. Je vidět, že nechápeš hrám prostě. No jasný, já vůbec nechápu hry. Je, jsi to pustil, já jsem ještě sbíral i ty. Já jsem nic nepustil, ty jsi to pustil úplně první. Ale to a já... To jakmile zmášneš Gčko, jak se pustí časovač. Jasný. Já lžu, ale to neznamená, že jsi, že nemáš vůbec žádnou špatnou věc tady v tom. Jinak, že jsou tady díry, ne. Je prostě díra v zemi a tam jsou dvě červené oči. To nejsou oči. Co? To nejsou oči. Co to je? To nechceš vědět. Proč? Protože by si pak neusnul večer. Ale já mám docela dobrý spát, no tak já ani no. Nebudeme mluvit radši. Aha, tady je ogr! Ne, to je vobr. Ty, to... Co děláš? Ani to se nedá! Co děláš? To je OP! Není! A kdo se tady vychloubal, že má super awesome massive zbraň? Já dávám dobrý damage, ale ne, tady ničí nám celý obrany kvůli tobě, zase jenom. Počkej, to nějaký moc hard. Není to hard, to je jenom, no už nám zničili obranu. Hej, ale já najednou tam přijdu a prostě jsem dead. Čím to asi bude? Tyhle, to je Rusko tady normálně. Ne, to je bordel, protože já nic teďkonc nevidím, co se děje na obrazovce. Já jenom střílim někam. Máš obrazovku? Ne. Já mám... Ještě pouci jsou ale fakt otravný. Výroba z Ruska, no. Fakt annoying, jako. Oni nám ničí všude obrany, vidíš to, co děláš? Jo, jasně, já se tady snažím. Ne, ty se nesnažíš, já jsem ti říkal, ať se snažíš, ne. On si tady dělal srandičky a teď končíme. Tak na začátku to bylo fakt easy. Končíme. To je konec tady to. Veškerýho našeho putování, protože Eternia Crystal je under attack. Nechápeš podstatu této hry! Ty nechápeš podstatu toho, že umíráme! Pamat! Jak umíráme, ty to tam vůbec nezvládáš! Fosni plus! Ty jsi neumíraj, chujare! Pamat! Ty vidíš, je to tady všechno mrtvý! Náš krystálek! Ne, pamat! Ne, je to špatný! Jak to máme udělat? Tady ubráním, běž bránit další stranu. Tak ne. A tady není co bránit. No tak to co to je? Proč to tady umírá, když tady nic není? Hele, jinak ty acienty se zregenerujou? Ne. Další. Jo. To takhle zůstane? Zregeneruju, já jsem si zapomněl, protože... A budeš moct postavit zase tu samou obranu? Jo. Tak nice. Takže jsme to zvládli v podstatě. Ne. Jak to? Protože tohle to jsme prohráli už. Jak to? Se podívej na to, jak je to všechno zničený. Tak já postavím tu moji nejlepší aru. Ne, aury udělali prd velký. Ty ne...
Kde je to, ten poslední? Já nevím se, kde bugnul. Jo, tamhle, jdeš k němu. Já? Jo. Když se podíváš na mapičku, a tam uvidíš jednou lučišníka. Mapičku? Že mapičku? No a ne, tak mapičku. A čo? On je tady buglej, lol. Taková chudinka. A česká. Hlavně mi nezbírej prachy, já musím. Tak já jdu na, hele, tak mám stavět tu auru, která je obrací proti sobě? Ne, to ne, to bere moc to deuček. Ale je... Rozumíš? Zatím nic nestav. Ale já něco musím přece postavit. Zatím ne. Ale čeho bych tady nějak byl? A já budu muset hrát za tuhle postavu, aby jsme to dali. Máme... No ale... Počkej. Máme moc malý level na to. Jako... Seriously, já fakt něco bych měl asi postavit, když už jsme to tady takhle ztráceli. Zatím ne, já teďkonc postavím ty nejlepší tady, ty blbosti a jsme v pohodě. Tak dobře, ale tak pro, takže tu svoji jakoby nultou nemám stavět, jo? Ne. Ani tu Drain Strange. Ne. Tady dali znovu. Tak jo, tak já jdu, ale musíš mi ukázat cestu, jako já nemám mapu. Já mapy nemám. Jsi tady? Jo. Furt, ještě furt? Jo. Ne, neodcházíš? Ne. Dobře. Vartafuk? To je Warlock. Ne, to je Vartafuk. Varta. To má něco společného s mojí tetou, viď? Proč? Já vím, že já jsem to tam našel, to je zakódovaný. Prostě ty si ze mě chceš tady dělat legrácky, ale já na to všechno přijdu. Si nemyslel jako, že můžeš, když já to všechno vím. Jsi asi fakt z Ruska. Ne, ty? Tam je to potvrzený rodokmenem. Já už nemůžu stavět aury, proč? Teď mám manu. Protože nejsou defense units. Co? Ty ses vůbec nedíval na Dungeon Defenders Guru. Ježíš, ale tak když si už žádnou nevydával, no. Ty to ani nemáš, máš to dokončený. Nemám, co? Ale mám, ale slovníček Dungeon Defenders tam je. Slovníček jako třeba choose, ne, je třeba ne jako, start. Jako DU, jako defense units. Se, a jakože to můžeš, jako omezený počet staveb, co můžeš postavit, jo? Ano. A vpravo nahoře vidíš defense unit 140 ze 140. Aha. To je, viď, to je... To vidíš i ty? To je konečně, jo. To je konečně zjištění, viď? Konečně jsi se něco naučil v tom Dungeon Defenders. A teď je předposlední vlna? No, jenže tu, jestli nebudu hrát tady za tu postavu, tak to nedáme. A já mám OP postavu. Jo, to jsme viděli všichni. Já jsem mrtvej, já jsem zase mrtvej, já jsem pořád mrtvej. No jasně, říká ten, který je ranged a jenom kouká a střílí z dálky. No a ty můžeš ale taky, tak nevím, co si stěžuješ. No jo, jenom, že já jsem to do tu dálku já... No já, ale to je tvoje smůla, že jsi to tam nedával. Já jsem nejel. Ne, mě to je jedno, mě to je jedno. Jsem byl bolka na nevíc zblízka. To je úplně fuk, hele, teď já úplně teďkon všechno zabiju na jednu ránu. Já nedávám žádný damage to, no já dávám 111 damage prostě. Já dávám damage 22 000. 27 dokonce. Vidíš, teďkonc už konečně máme nějakou reálnou šanci na to, že to zvládnem. Ogre has arrived. Ne, to není ogre. Tá, promiň, já jsem se spal. Ale vidíš, teď už jsem postavil aury a dáváme to. No, to je kvůli aurám 100%. No to je kvůli těm aurám. A no, tak dobře, tak já nebudu nic dělat a uvidíme. Tak jo, tak nedělej. Já tady vylepším tady to. Nikdo to po tobě nechce, abyste to dělal. A já vím, taky když nic dělat nebudu. No, však super. Já vím, že si to přeješ, ale... Fucker! Ne, sucker. Ten ogr má tu... Kdo umřel? Kdo? Já tady se, nějaký noob. Já jsem myslel, že někdo umřel teďkonce, ale nebyl jsem si jistý. Někdo připojil a pak hned umřel nějaký noob. Jo, tak to je dobrý, to je. Já už jsem ho kýpnul, takže... To je dobře. No, nějak, ty ve prostě úplně unskilled player se sem připojil. To je dobře, že jsi to tak udělal. Ale ty aury jsou OP, podle mě. No, nejsou, no. Můžu když tak prodat, kdyby náhodou bylo potřeba, takhle jako? Nějaký penízky a tak. Jsi fakt hajzl. Já mám hlad, to proto hraju na ní. Jo, ty máš, ty už ti dochází výmluvy pomalu, ty jo. ne, já mám pořád výmluv dost. Cože? No, dobrou noc prostě. Dobrou noc pro típka, všichni teďkonc.
To je nubovina tato hra, to není vůbec Dota 2. A hlavně ti, jsem... hlavně ti tady musím léčit tvoje auričky. Vždyť jsou OP. Ne, jsou to auričky, chceš vidět OP aury? Koukujte na jejich damage, vždyť to je úplně Marsilan. Chceš vidět OP aury? Jo? Ne, nechci vidět nic, nechci vidět. Já nechám střílet jenom mýho ptáčka. No, tak to je dobrý nápad. Vždyť on dává dobrý. Ten tě určitě zachrání. No ten nám to vyhraje. No právě, já si myslím. Chtělo by to něco OP. Já tě potom nechám bojovat proti bossovi, protože já bych ho dal na dvě rány. Tady je boss? Jo. A je hezký? No, zase ti bude líbit. Ve 12. vejce? Ano, na konci 12. A je fakt jako pěkný, jo? No, je krásný. Jo? Mhm, to bude štít takyho mazlíčka, až ho uvidíš. Tak já si ho koupím. Tak jo, můžeš. Aby jsme s ním nemuseli bojovat, tak já si ho koupím, ne? Jo, jo. A to je docela chytrý. To dává smysl. No. Možná to dává 5 smyslů. Kvare, je vidět, že už jsme spolu dlouho netočili. No to jo, no. Jo, já dost... Dobré, no, mám nový armor. Jsem to vyluxoval. Ne, co to meleš, jako jaký nový armor zase? Já jsem to vyluxoval. To potřebuju já taky věci. No já mám měla šitný armor až do teďka. No vlastně ty jsi umíral, no. No. No vlastně to byl ten secure player, to byl ten vůbec, co si připojil od jinut. Ty se asi vymýšlíš tady a... Jo, ježi, já už jsem to je z toho, jak mám hlad. No, jasný. Tím jsme se všichni jistí, to všichni víme, hele. No teď. A teď mi to napsalo finál, bave, co to znamená? To znamená jako, že musíš... Teď to napsala boss, bave, co to je? To znamená, že musíš jít spát. Tak dobrou. Dobrou noc. Já už se tady o to postarám. Ty tady vlastně vůbec nejsi teď potřeba. Jsem. Tak uvidíme, no, u toho bosíka, jak se ti bude líbit. No tak. Šance jsou tam prostě. Ta šance, jakože se ti bude líbit, tam je vysoká. No dost. No. Mám helmu. Tak jak machruje, neslyšíte ho? Jsem vyluxoval. Sebral nějaký krep a myslí si, že má novou helmu. Hej, krep, dobré, reportér, Russian language on EU server. Ano, přesně tak. Jak my hrajeme na evropském nebo na ruském serveru? My hrajeme na našem domácím serveru. Co tady jako děláš? Já tady jako zabijím všechny na jednu ránu. Tady, fuj! Střílíš? Já střílím, já mám malý little pony a střílím takový barevný kuličky. Nevím, jestli jsou to zrovna kuličky. Jsou to kuličky, hele, dva ogři a všichni jsou moji. Yes, jsou je po nich. Jak zmachruje prostě? No. Nebo jak se snaží machrovat? Dobrou noc. Zase random rád, co z Německa. A jo, z Německa dneska teďko. V tuhle hodinu se připojují vlastně z Německa. Random hráči. No, v tuhle hodinu se připojují, teď Němci hrajou hodně tady tu hru. No, právě. Ale vidíš, jak ta aura jim dává ten prostě ten do OP DMG. No, prostě nejvíc. Ty aury bychom byli ztraceni. Ano. Máš... Tak se koukej chvilku, jak je ta aura úplně zabíjí. To je zabijím já svoji zbraní na dálku. No, to určitě, to ani nejsem. Já jsem všude. Víš, v každém z nás... Ne, ale já bych jinak neumíral, kdyby tady nebyly ty pavouci. V každém z nás je kousek QR, hele. Počkej, já jsem ve spectatoru. Proč to děláš? Tak už ne. To je Rusko tady. Já nevím, proč to děláš, jako. Viděl 110 000 pavouků, točilo na moje... Au! Ale mě by jinak nezabili, nikdo z nich... No, ale my ti věříme. Ne, ale ne, teda fakt seriously. Prostě, kdyby tady nebyly ty pavouci, tak prostě já si je dám. Jenomže ty pavouci mě vždycky dají jako do tu pavoučinu a já se nemůžu jebat a potom neudělám nic. No právě, a teď právě proto jsou ty pavouci nejhorší, co v téhle hře, no už tohle nejhorší nejsou. To je jaký fakt. Už jsou i horší. Nelži. Fakt. A zase se snaží dlouho. Už jsi viděl žraloky? No neviděl, no, a až je uvidíš, tak... Ne, tak se ten... zase pavou! Já nevím, co děláš. Já jsem připravil na toho bose tím, že trošičku se teď poležím. Už to není hla, teď už to jsou pavouci, pozor. Zítra to budou šváby. Vývr. Vývr. To je z Doty, hrdina, to je takový brouk. Mhm, to je, tím jsem si jistý. To neznáš, vidíš? Hele, chcípli ti aury, nestačím to ani opravit. Vidíš, jak rychle umírají?
No protože... Chápeš? Ne. A zase pavučina prostě, to je hnusný, tě to úplně vobleptá. Vobleptá. The boss a Aprochaes. Ano, Aprochaes. Aproaches. A kde se oprach Aprochasuje? Tady se Aprochasuje, tady takhle přijde sem. Sem? A bude tě chtít znásilnit, takže já se na to budu dívat hezky. Ne! Ten tvůj poník se mi nelíbí. Ten je krásný. A hlavně OP. No to určitě. Já se tady budu se svojí hulkou ze severního polu dívat na to, jak budeš umírat. A vlastně oni moje věže udělají veškerou tu práci. Tady žádná tvoje aura není, takže... A přijde tady ze střechy. Fuj. Ne, to jsem tady přesně to, co jsem nechtěl. To je pěknej. Takový růstej pavouk. No? A proč je to pavouk zrovna? Počkej, co to je? Koukej, jak dávám OP damage. Já ho vidím tady. Ona mě svázala. Já ho vidím tady, toho pavouka. Kde? Tady. Ty jsi retard, já ho tady zabijím. Ale já ho vidím tady. Tak stejně ho zabijím. No toho zabijí moje věže. Teď já můžu aspoň říct, že jsem toho bossa zabil já. Ne, to zabili moje věže. Ne, to jsem zabil. To zabili moje věže. Moje věže. Moje. Ne, žádný tvoje věže. Moje věže. To tady nebyla žádná tvoje aura, že jenom můžeš říct, že jsi udělal nějakou práci. Protože jsem do ní jenom sekala, to stačí. Ano, 100%. A ty moje věže tady vlastně vůbec nebyly celou dobu, oni. No, ty nedělali nic skoro, ty jen tak jako lehtá. Stejně tady toho bose vidím pořád. A to je buger prostě. Tady je. Můžu jim procházet. Tak se dívej, to je tvůj domácí mazlíček. Ne, to je tvůj. Ty jsi to chtěl koupit. Já ne, já jsem nevěděl, jak bude vypadat. No, věděl. No ne. Hele, tak jak myslíš, že už jsme... Tak ji tady vidíš mrtvou? Jo, tam ji vidím mrtvou a tady vidím živou a skamenělou. Tak to je retardace. Takže my jsme vlastně zabili dvakrát, nebo dva bose. Ano. Tak to byla to asi z rodiny. Ještě tak krásný v obličeji, takový chci taky. Hele, to... jak myslíš, že jsme dlouho natáčeli, mám jako už pauznout, jakože tady to jsme natočili první díl? Ano, to je první a poslední díl. Dobře, takže my se s vámi loučíme pro první díl Dungeon Defenders tady tohohle data disku a uvidíme se příště. Možná. Možná, ano. Ale no vlastně ten QR, ten soud, ten k mazání kanálu, no uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne ještě všechno. No, dáme vám vědět, takže se mějte a čus! Mějte se, jak chcete, a pokud právě jdete spát, tak dobrou noc! Čus.